Všech rájit v Kentucky Fried a nabízíš mi dnešní výhodný menu za polovinu ceny. S reklamním úsměvem zkoušíš mi vnutit výhodný menu s polovinou chuti menu z... Sorry, já to mám celou dobu naladěné v jiném ladění, takže to zní takhle debilně. To není tím, že by ta písnička byla takhle špatně napsaná. Víš, co se od té chemie nepřeladilo, no jo? Přesně tak, já jsem věděl, že se to stane. Ne, to je důležité mít nacvičený ty chyby, aby nebylo poznat, že je to celý z playbacku, že jo? To je pravda. Ale člověk to nesmí na sebe prozradit. Takže ještě jednou. Nejhezčí ze všech rájit v Kentucky Fried a nabízíš mi dnešní výhodný menu za polovinu ceny. S reklamním úsměvem zkoušíš mi vnutit výhodný menu s polovinou chuti, menu s polovinou ingrediencí, co doopravdy chci. Menu, kde půlka chodů je jenom do počtu a to je ten hlavní důvod, proč tu u okýnka váhám se těšit hlad něčím, co nemám rád. Vždyť víš, co chci. Já vím, ale nejde o to, no co chce. Vždyť víš, co chci. Já vím, ale já mám svoje srdce. Vždyť víš, co chci. Já vím, ale nabídka určuje poptávku. Přesto snaží, prosím, vyslyš mou objednávku. Naj, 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 naj